Savci. Anna Janečková, Aneta Hlaváčová, Sára Baborovská, Vítek Havlas, Erim Meissner a Jonáš Kadlec. Všichni savci na zemi dýchají plícemi. I ti, kteří v moři plavou, musí však dýchat nad vodou. Kostra chrání a podpírá, do výšky či šířky se rozpíná. Citlivé části ji potřebují, při špatném pádu pokřupají. Končetin 2 páry mají, díky nim si dobře hrají. Chodí, šplhají, hrabají, ti se ale dobře mají. Srdce rozdělené na 4 části je, do všech buněk v těle krev se rozlije. Cévy kyslík a živiny přivedou, odpadní látky zase odvedou. Jako jediní srst mají, životní teplo díky ní udržují. Potní žlázy potřebují, škodlivé látky díky nim vylučují. Savci mláďata v děloze nosí, po pár měsících se narodit musí. Mláďata se rodí živá, nevždy jich však hodně bývá. A teď pozor, ptakopisk je výjimka, nerodí, ale z vajíček má miminka.